Čau kamarádi rybáři, jestli je nějaký obor lidské činnosti, který je nevyzpytatelný, tak je to rybaření. Já jsem loni začínal s přívlačí a chodil jsem sem na tyhle ty moje oblíbené místa a byl jsem tady velice úspěšný. Nachytal jsem tady strašnou spoustu štik, občas se pojede tady nějaký tloušť a vokoun, ale štik bylo většina. No, některé ty štiky byly zjevně násada, protože chlapi říkali, že jsem tehdy dali, ale byly to štičky kolem 30 cm. Těch jsem taky pár chytil, ale většinou jsem tady chytil štiky, které měly přes 50, některé měly i přes 60. No ale letos se situace neopakuje. Já už jsem tady na těchto místech byl několikrát. Chytil jsem tady nějakou štiku, takovou lepší, kolem 50 cm při zahájení. Tamhle potom níž jsem chytil ještě jednu malou. No a jináč jsem tady ze tří vycházek nechytil nic, respektive chytil jednu miniaturní štičku a jednoho vokouna, ale víc nic. No a tak jsem si říkal, kde ty štíky jsou? Přece není možný, že by odplavaly. Ono, tady to je totiž poměrně specifické místo. Je to místo, kde se ty štíky vždycky stahovaly. Protože tady je to jediný hlubší úsek řeky na nějakém několika kilometrovém úseku mezi jezama, takže ty ryby tady prostě přezimovat musí, protože jinou možnost nemají, jinde jsou mělčiny a proudy a tam si myslím, že moc nebudou. Takže pojďme se podívat na to, jak se mi dneska bude dařit, jestli tady nějakou štiku přece jenom přesvědčím, anebo jestli to bude tak, jako to letos na těchto místech obvykle dopadá. První místo, který prochytám, je tady tenhle ten úplávek. V podstatě tady vlastně v této části řeky je taková tůňka. Tamhle, jak se ta voda vaří, tam jsou kameny a zatím následuje kamenitý mělký dno. Loni jsem tady byl celkem pětkrát. Chytil jsem tady čtyři štiky. Jednou se mi tady nepovedlo chytit nic, jinak jsem tady vždycky rybu chytil. Letos jsem tady dneska po třetí a nechytil jsem tady zatím ještě nic. Tak uvidíme, co tady přijde. Máme první rybku. Tahle je to pěkně celkem při dně. Vůbec nevím, co to je. Ale je to asi štika. Je to malá štika. Takováhle, možná 50. A je pryč. Pěkně nám tu nástrahu počochnila, bylo to na gumičku. Takže zkusíme změnit a pojďme pokračovat. Takže dáme tu úspěšnou nástrahu znova. Je to tady ta gumička Thunder Pro. Vyměnil jsem i jigovou hlavičku. Mám tady takovouhle skosenou, která by měla být neváznoucí. No, takže si ji tam napíchneme.
Dáme ji tam zpátky a uvidíme. Tohleto, tady tenhle ten úsek řeky, je moje nejúspěšnější místo loňského roku. Chytil jsem tady možná 16-17 štik. Letos jsem tu byl celkem 4x. Chytil jsem tady akorát jednu malou kudlu při zahájení a jinak nikdy nic. Naposledy jsem tady byl před měsícem a neměl jsem tady ani záběr. Paradoxem je, že tohleto místo je vlastně jeden z mála hlubokých úseků na zhruba 3 až 4 kilometrovém úseku řeky. Takže tady prostě v tomhletom ročním období, když je takhle zima, se ty štíky vždycky zdržovaly. A myslím si, že by tady prostě měly bejt. Takže já to půjdu vyzkoušet dneska tady a uvidíme, jestli budu mít konečně štěstí. Jinak tady ta rybolovná technika, kterou u těch gumiček používám, se jmenuje lov z propadu. Vlastně cílem je to, že já tam nahodím nástrahu, obvykle nějakou gumičku, která mi propadá na dno, protože je zatížená jigovou hlavičkou, já tam teď mám 5-gramovou. No a vždycky takhle drbnu prutem, jak mi to dopadne na dno dvakrát, a lehce namotám a zase nechám propadnout. No a ono, jak se té rybičce mrská ten ocásek, tak to toho dravce někdy vydráždí. Viděli jste předtím na tom předchozím místě, teď jsem měl taky drb. Že mi to vzala ta štika. Já to samozřejmě se tuhle tu techniku teprve učím, protože já mám radši chytání na ty obery. Oblíbil jsem si strašně ty hornety. Ale je prostě potřeba zkoušet nový a nový věci. Protože, jak se říká, štika dvakrát stejnou nástrahu nevezme. Tak, teď to mám obalení nějakým čurbesem, takže to nebyl drb od ryby, ale spíš vodnu o nějaký listí. Jinak na tu gumičku to teď přestalo vrát. Respektive měl jsem jenom ten jeden záběr. Tak zkouším woblera. Já mám strašně rád tyhle ty hornety, to už jste si určitě stačili všimnout. Já jsem taková konzerva, prostě když mi něco funguje, tak to používám pořád. Tohle to jsou nástrahy hornety anglický sršeň. Tak má to připomínat nějakého asi sršně, nebo nevím, prostě proč se to tak jmenuje. No a vyrábí se ve dvou variantách. Vyrábí se varianta potápivá, kterou vlastně hodíte do vody a ona se sama od sebe potápí a když za ní zatáhnete, tak ji vytáhnete do sloupce. Takže to funguje trošku podobně jako propad. No a nebo se vyrábí varianta plovoucí, která vlastně plave na hladině. No a vy když za ní zatáhnete, tak ona se potopí do nějaký hloubky. Obvykle to bývá kolem 80 cm až 1,5 metru, což na takovouhle malou řeku bohatě stačí. Ale já zkusím teď tuhle tu potápivou variantu a uvidíme, jestli tady něco to vezme. Jo, vlastně vidíte, že tak když to povolím, tak on ten hornet pomalinku klesá dolů. Takovým kyvavým pohybem, jak mezi ně zatáhnete, tak teď tam mám nějaký čurbes, takže to nefunguje, ale takhle klesá dolů. Jakmile z něj zatáhnete, tak se prostě hejbe takovým zvláštním pohybem, který je pro ty ryby hodně dráždivý. Tak jak vidíte, tak zatím se tady vůbec nic nedaří. I když to bylo loni moje nejúspěšnější místo, tak letos je to tady prostě marný. Zkusím tady ještě nástrahu, kterou jsem tady zatím neskoušel. Tady ta nástraha se jmenuje Tail Dancer. Je od Rapaly a vlastně má takový divoký pohyb. Tak uvidíme, jestli to nějakou rybu vydráždí. Já vlastně, když s ní takhle pohybuju, tak ona se takhle mrská. Tak opět na novém místě začínám klasicky zelenou gumou. Uvidíme, jestli se tady něco poštěstí.
Jinak já se to snažím házet tamhle k té překážce, vlastně k tomu stromu. Takhle to obházet celý kolem dokola. Jestli tam nějaká štíka není, ale prostě je to dneska marný. Tak jsem na dalším místě, kde jsem loni byl velice úspěšný. Nachytal jsem tu taky určitě hodně přes 10 štik. Ale letos, podobně jako na tom předchozím místě, tady mám jenom jednu takovou 45. A taky to bylo vlastně v den zahájení, nebo krátce po něm. Jinak jsem tu byl zase asi 3x a nic. Přímě řečeno, už je to čilý zoufalství, takže úplně ze zoufalství zkouším takovouhle nymfu bílou. Ona už je teda trošku nazelená, protože jsem ji měl vedle dalších nástrah, tak chytla takovouhle barvu, ale to je asi jedno. Mám tam zase nějakou 5x jigovou hlavičku, tak uvidíme, jestli to něco změní. Jinak se můžete podívat, jak ta nymfa taky pěkně takhle chodí. Krásně jí plandají nožičky. Ale zatím teda žádné dravce nepřilákala. Jedna z mých loňských úspěšných nástrah byl tenhle ten bober, který se jmenuje Salmominou. Nachytal jsem na to nejen tady, ale jinde spoustu štik. Tady jsem přesně na tomhle místě byl loni na podzim, se takovýho hnusného deštivýho dne, a brali tady tloušti jako blázen. Chytil jsem jednoho přes 50 cm a další dva mi utekly. Letos tady mám z tohohle místa jednoho vokunka a jednu štičku, jak už jsem říkal na začátku. Tak já ještě poslední místo vyzkouším a uvidíme, jak to dopadne. Tak kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Byl jsem tady na těchto krásných místech na Sázavě celkem 3 hodiny. Chytil jsem jednu štiku, bylo to hned z kraje, tak to bylo takový to první vyhrání z kapsy vyhání, ale jsem za ní aspoň rád. No a odpověď na otázku, kde ty loňské štiky jsou, se mi najít nepodařilo, protože tady nejsou, takže budu muset hledat dál. Ale my se brzy uvidíme u dalšího videa, tak uvidíte, jestli se mi nějaký štiky či další dravý ryby podaří najít. Tak se mějte hezky a brzy čau.